Veronika Pašková a jsem manažerkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Vítám vás u dnešního videotypu. Dnes se podíváme na to, co to přesně znamená anglické slovíčko gymnasium. Ono se tedy tváří, že je takové přece úplně jasné a nejspíše tedy znamená české gymnázium, ale není tomu vůbec tak. Anglické gymnasium, nebo zkráceně gym, nemá s gymnáziem vůbec nic společného. Pojďme na to. Tak, máme tady slovíčko a gymnasium, což je podstatné jméno, proto je tam člen, a toto slovo znamená česky tělocvična. Vůbec to tedy neznamená gymnázium. Takže a gymnasium, nebo někdy zkráceně gym, je tělocvična. Tak, super, a jak se tedy řekne to gymnázium? Gymnázium se buď britsky řekne grammar school, to je britský překlad slova gymnázium, grammar school, anebo high school, to je americký překlad tohoto slova. Takže grammar school anebo high school, obojí znamená gymnázium. Pojďme se podívat na nějaké příkladové věty a tam si ještě více ukážeme, co to tady slovo gymnasium vlastně znamená a jak se používá. Tak, první věta zní. There is a gym at the corner. There is a gym at the corner znamená na rohu je tělocvična. Na rohu je tělocvična, žádné gymnázium. Další věta. She is a teacher at a grammar school. She is a teacher at a grammar school znamená ona je učitelka na gymnáziu. Tedy grammar school, gymnázium. Pojďme dál. What high school does he attend? What high school does he attend znamená jakou střední školu nebo jaké gymnázium navštěvuje. Jaké gymnázium navštěvuje. Attend je navštěvovat nějakou školu pravidelně. Skvěle, takže teď již víme, že slovo gym, anebo také gymnasium, znamená tělocvična a slovo grammar school, nebo také high school, znamená gymnázium. Tak pozor na to, nepleťte to a držím palce, ať už to vždy používáte jenom správně. Mějte se moc hezky a brzy se uvidíme u dalšího videotypu. Naschledanou.